Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dalšího dílu ze série z Udírny. Dneska se mrkneme na nakládání masa takzvaně narychlo. Ta doba zabere zhruba nějakých 10 dnů, tahle metoda, a do skeců jdem na to. Vzhledem k tomu, že se jedná o metodu nakládání masa narychlo, tak už je jasný, že budeme používat nechvalně známou Pragandu. Co se týče toho, je mi jasný, že to se nebude každému líbit, ale určitě bych to minimálně začátečníkům doporučoval, protože to maso většinou vám nezníje, pokud tam bude někde nějaký problém, nemnoží se tam ty bakterie. A co se týče škodlivostí, je potřeba si vzít to, že i ta Praganda obsahuje 98% normální klasické kuchyňské soli. Toho dusitanu je tam nějaký 0,3%, pak je tam cukr, nějaká dextroza, ale v podstatě nic strašného tam není, jak říkám. Je tam 98% normální kuchyňské soli. Takže tohle to doporučuji určitě začátečníkům. Tuhle metodu jsem používal já nejraději v minulosti. Používám teďka nejčastěji tu další, kterou si ukážeme v dalším videu, ale tohle je úplně pro začátek ideálně, nepotřebujete k tomu nic víc než tu Pragandu, česnek, nějakou napichovací stříkačku a tím si vystačíte. Co je důležité, tak je důležité připravit si roztok, ten roztok, kterým to budeme napichovat. Pro začátečníky doporučuji si udělat nějaký 10% lák, to znamená, že na to množství těch, tady si myslím třetinka, rozmíchám 30 deka Pragandy a tu potom budeme dál vpichovat do toho masa. Tak, až budeme mít dobře rozpuštěnou tu Pragandu, vezmeme si zase nějakou nerezovou nádobu, vezmeme maso, uložíme dovnitř, natáhneme roztok. Je to normální marinovací jehla, takže s tím bez problému seženete kdekoliv a začneme vpichovat. Jo, občas to může vyšplíchnout. A prostě tak, aby to bylo všude dobře napíchaný. Aby se to dostalo prostě do každého záhybu. Hlavně u té krkovičky je to důležité, aby to tam bylo v tom středu, kde jsou ty šlachy. A napichujeme tak dlouho, dokud vám to z toho nezačne vytýkat. Opravdu ze všech stran, odevšad. Dát si s tím trošičku tu práci. Tak, a takhle to uděláme se všema kouskama, pak si řekneme, co dál. Až máme všechny kousky napíchaný, tak si je načesnekujeme. A zase stejně jako v minulém videu, ideálně 20 gramů na kilo. Pořádně namasírovat to maso, každý záhyb, každý kousek, nebát se toho. Jo, čím víc toho česneku, tím česnekem se neuškodí. Jo, takže kvalitně ze všech stran masírovat dovnitř. Tak až máme maso načesnekovaný, připravíme si zase lák z převařené vody s tou Pragandou v poměru zase na 1 litr 10 deka Pragandy a
Maso, stejně jako u předchozího videa, vkládáme až potom přímo do láku. Takže zase jak předtím. Tak a jak maso máme ponořený v láku, zase zatížíme, tak aby nám nevylízalo, aby tam nebyla nikde bublinka. Po vložení masa do láku a zatížení dáme do lednice ideálně na 9-10 dnů. Za tu dobu si myslím, že když je to maso napíchané tím solným roztokem, tak by se tomu mělo by to být dobře proleželý. Dokázal bych říct, že byste to nemuseli ani moc kontrolovat, ale stejně mě to nikdy nedalo, stejně jsem to vždycky musel zkontrolovat, jestli to maso není jestli není zkažený, ale stačí jenom čmuchnout, jestli ta voda nezapáchá, tak je to v pohodě. Takže dáme do lednice a za 10 dnů si ho vyndáme. Tak po těch 10 dnech vyndáme maso z lednice, slejeme lák, maso napícháme, osušíme, napícháme a necháme do druhého dne doschnout. Druhý den roztopíme udírnu na 80 stupňů a 8 hodin udíme. Já si myslím, že tohle je nejrychlejší metoda, nebo jedna z těch rychlejších, ale my pomalu se dostáváme k té mé nejoblíbenější metodě a nejnovější, a to je ta poslední. To vám ukážu v dalším díle. Co se týče tohohle z toho, tohle jsem používal roky, tuhle metodu. Jak říkám, je to takový dost kontroverzní s tou pragandou, ale já si myslím, že pokud nechcete riskovat x kilo masa, který dneska není zrovna dvakrát levný, tak se tohle z toho určitě vyplatí. Co se týče chutí, nebo když má někdo strach z toho dusičnanu, tak to už je na jeho zvážení. Toho dusičnanu je tam fakt 0,3% a osobně si myslím, že to není tolik, aby to byl nějaký extrémní problém. Navíc to maso bude krásně červený, nemusíte mít strach z žádných bakterií a ta metoda toho naložení to máte zhruba za 10 dnů. Jo, což je taky výhoda v dnešní uspěchané době, kdo má čas čekat a každý pár dnů otáčet maso. Takže za mě bych mohl doporučit, pokud si samozřejmě nechcete počkat na tu třetí metodu, která bude zase někdy příště. Tak jo, mějte se a díky za zhlídnutí. Čau.